My už jsme se delší dobu bavili o dalším působení Duše Svobody tady v klubu. Nakonec jsme se vzájemně dohodli, že nebudeme dále pokračovat ve spolupráci. Luboš Svoboda tu odvedl za 8 let spoustu dobré práce, ale na těchto pozicích a v okolním světě samozřejmě tyto změny jsou, řeknu, běžné. A my budeme chtít dát klubu nový impuls a hlavně chceme více posílit sportovní stránku a hledáme právě vhodného člověka, který tu sportovní stránku klubu, hlavně A mužstva, tady bude posilovat. A takže hlavním důvodem byly, jsme tam nehledejte zatím žádné spory nebo nějaké kázeňské přestupky nebo nějaké problémy. Prostě nenašli jsme dál cestu, jak spolupracovat, rozhodli jsme si, že to ukončíme. A ta pozice bude teďka nahrazena kým, nebo jak to bude probíhat dále? My jsme, zatím přebírám zodpovědnosti generálního manažera, já jako předseda představenstva. Samozřejmě další lidé z managementu hokejového klubu převezmou určité aktivity a pozice generálního manažera zůstane neobsazená. A jak už jsem řekl, tak chceme posílit hlavně sportovní úsek, takže hledáme sportovního manažera pro A tým, který část těchto aktivit bude také vykonávat. A takže veškeré aktivity nebo vlastně funkce, které nám pan Svoboda dělá, tak připadnou na vás a budete to držet hlavně vy? Zodpovědnost za A tým a za klub jako takový budu mít já a budu vlastně i jednatelem společnosti. Ještě možná trošku brzo, ale chystáte, nebo máte nějaké třeba nápady udělat té další sezóně jinak, tam nějaké novinky zásadní třeba? No, určitě chystáme novinky jak v marketingové oblasti, tak ve sportovní. My se chceme hodně orientovat taky na mládež teďka, takže plánujeme i nové projekty pro mládežnické týmy, vylepšení zázemí na zimáku chceme. A po sportovní stránce určitě tu sezonu první, kterou jsme měli a byla úspěšná, tak těžko předeženeme, ale samozřejmě bychom minimálně byli rádi, aby jsme měli stejně úspěšnou sezónu jako byla ta loňská. Dobře, a na závěr to nějaké poděkování jsem třeba k fanouškům panu Svobodovi, jak celé ta spolupráce, si to třeba váží, tak to probíhalo. Luboš Svoboda to bylo dlouho, jsem přesvědčený, že odvedl pro klub kus dobré práce. Já zejména musím říct, že za jeho vedení se klub dostal do první ligy a i ta první sezóna byla v VVSM lize úspěšná. Tak po letiskové zprávě nebo to prohlášení, to byla zajímavá dohoda. Jakoby můžete říct třeba, z které strany ten podnět vznikl, jak se to vyvíjelo, ten váš odchod? Tak podnět samozřejmě z mé strany nepřišel, přišel ze strany představenstva. Bylo mi vlastně vysvětleno, že dojde k nějakým změnám ve struktuře řízení, že prostě chtějí nějakým způsobem obměnit, posílit spíše tu sportovní stránku, než tu stránku nějakého řízení, která více přejde asi na předsedu představenstva. Takže asi takhle ta dohoda nějakým způsobem vznikla. A to vaše působení bylo dost, jak bych řekl, úspěšné, takže řada lidí by zajímalo, nebo jim přijde divné, proč vlastně to co funguje, rušit. Takže nevíte, nebo nemůžete říct ten správný důvod, jako proč to třeba přišlo, nebo podle vašeho názoru? Takhle tam říkám, k tomu já se asi můžu těžko vyjádřit. Já si osobně myslím, že nebyla to samozřejmě jenom moje zásluha, byl tady fantastický tým. Myslím si, že za těch 8 let, co jsem v Předově byl u hokeje, tak jsme udělali velký kus práce, jak ve spolupráci s městem, tak při práci s mládeží, tak samozřejmě u mužů. A ty poslední 2 roky to už byla jen taková třešnička na dortu. Jo. A nejedná se vlastně jenom o ty muže, tak jak bylo v tiskové zprávě, měli jsme tady 2 mistrovství světa, spoustu turnajů, takže já z toho svého působení nemám špatný pocit, jo, prostě myslím si, že se tady v hokeji dokázalo spoustu věcí, ať už to bylo na úvod, když jsem začínal tady vlastně s Pavlem Sedlákem a později s Láďou Kočarou a s Petrem Dočkalem, takže já osobně kam odcházím s dobrým pocitem, že jsme tady prostě pro hokej něco udělali. A to vaše působení bude ukončeno k konci června, tak co ještě do té doby chcete stihnout, nebo co ještě myslíte, že zvládnete? Takhle, já už to moc nestihnu, já sice do konce června tady budu, ale vlastně veškeré věci, pravomoci, podpisy a tak předávám už teď ke konci dubna. Od 1. května vlastně pravomocně bude oddíl zastupovat Tomáš Pluháček jako předseda představenstva a já během těch 2 měsíců vlastně bych měl předat veškeré, já nevím, administrativní věci, vysvětlit kolegům, jak se dělají dotace, jak se vyúčtovávají dotace, spolupráce s krajem, se svazem a spíš tyhle ty
technické záležitosti. A budete ještě dál nějak působit v klubu, nebo úplně se ta kapitola uzavře a budete spíše jakoby soukromě starat, nebo jako fanoušek se dívat na hokej? Tak fanoušek zůstanu, protože samozřejmě hokej mám hrozně rád. Takhle, jestli zůstanu nějak u klubu, to říkám v této chvíli nevím, ta situace je, řekněme, hodně čerstvá. Já samozřejmě udělám všechno pro to, abych klukům pomohl s tím, aby tady hokej dál fungoval, protože byla by to velká škoda, kdyby se cokoliv mělo pokazit, ale není důvod, aby se něco kazilo. Já bych vlastně poslední věci, které jsme tady domluvili, tak bych chtěl pozvat fanoušky vlastně na srpen, kdyby měla přijet Kometa Brno si zahrát s našima klukama přípravný zápas, a pak se možná připravují ještě nějaké akce, ty už ale asi mimo oddíl, možná na přelomu roku bychom se mohli dostat zase nějaký dobrý mezinárodní turnaj, ale to je hodně daleko v této chvíli. A dá se říct, čeho si nejvíc vážíte za tu dobu to vaše působení tady, co tak se nejvíc se dosáhlo? My jste z těch sportovních akcí. Takhle, určitě se nedá něco vypíchnout, jo, protože když jsem vlastně přišel, tak začalo to Petrohradem, což si myslím, zápas Petrohrad Třinec byla fantastická věc na úvod, pak nám do toho přišly vlastně ženy osmnáctky, ženy druhé mistrovství světa, muži v té době hráli, řekněme, v té druhé lize tu špičku, a samozřejmě poslední dva roky všechny tyhle ty mezinárodní věci převálcovali tady naši chlapi a divácký zájem, takže nedá se vypíchnout jedna věc toho, a já si myslím, že v každém roce bylo něco, ať už to bylo v rámci mužů nebo v rámci těch mezinárodních akcí, nějaká ta třešnička, která prostě musela divákům se hrozně líbit. A na závěr teda nějaké poděkování divákům, třeba vzkaz dalších let nebo nějaký prostě váš něco směrem k ním? Takhle, divákům nechci, jak to z nějaká fráze, divákům prostě musím tady poděkovat za všechno, protože tak, jak někde to bylo nedávno na Hokej.cz, když spovídali manažera Mostu, který říkal, že by rádi zvedli diváckou návštěvnost těch 200 lidí, aspoň na 300, doufám, se na mě kolega nezlobí, tak prostě v Přerově se hokej dělá pro diváky. Jo, to je prostě fantazie, a tady prostě ten plný zimák, nebo když je těch 2500 lidí, to je prostě atmosféra, která vás jako manažera nabije takovým způsobem, že prostě musíte dělat naplno, a divákům jako opravdu hrozně díky.